Proč byste měli jíst máslo a jak vybrat to nejlepší? Zdravím vás s novým dílem Fitness Academy. Už jsme tady měli téma o čokoládě, kterou můžete najít mezi našimi videi. Dnes se ale budeme zabývat další pochoutkou. To je arašidové máslo, které se stalo oblíbenou pochoutkou milionu lidí po celém světě. Pokud jste ho ještě neochutnali, vězte, že přicházíte o hodně. Je to totiž velmi lahodné, krémové a v kuchyni se dá použít na různé způsoby. Pokud však patříte k jeho fanouškům, tu lahodnou chuť vám určitě nemusíme představovat. Ve fitness světě je nejvíc zajímavé i pro svůj bohatý obsah zdravých, tedy nenasycených tuků a bílkovin. Nejen podmanivá chuť, ale také výživné složení dělá z arašidového másla pochoutku, která má místo v našich jídelníčcích. Zamysleli jste se však nad tím, kde se vzalo a jak se od sebe liší různé druhy. Dokonce videa si odpovíme nejen na tyto, ale i další zajímavé otázky, které se s Arašidovým máslem spojují. První odkazy na arašidové máslo pocházejí ještě z éry Inků a Aztéků. Právě v souvislosti s nimi se zmiňuje, že začaly zpracovávat pečené arašidy do jakési pasty. Ta byla samozřejmě ještě podstatně odlišná od chuti, kterou známe z dnešních másel. Za procesem jejich moderní přípravy stojí několik jmen. Složení arašidového másla si jako první v roce 1884 patentoval Kanaďan. Jeho máslo bylo vyráběno z pražených arašidů za pomoci vyhřívaného mlínu. Z komerčního hlediska se arašidové máslo stalo Populární až tehdy, když se ho chopil businessman George A. Bale. V jeho případě se zdroje trochu liší. Několik z nich však udává, že se Baleův podnikatelský plán zrodil až poté, co poznal lékaře Johna Harvey Kelloga. Právě on se totiž považuje za otce moderního arašidového másla. Kellogg si svůj recept na máslo patentoval v roce 1895. Měl ho podávat svým pacientům, kteří z různých důvodů nedokázali přijímat tuhou stravu. Rašídové máslo se tak ukázalo jako ideální, aby jim poskytlo vhodnou výživu a potřebné kalorie. Právě strava byla podle Keloga jednou z důležitých součástí cesty za zdraví. Ani jeho verza rašídového másla však nechutnala tak, jako ty dnes. Nepracoval totiž s typicky praženými, ale vařenými arašídy. Myšlenka, že arašídové máslo patří do zdravé výživy, se tady zrodila již za dob Johna Kelloga. Je to proto, že má opravdu zajímavé a bohaté nutriční hodnoty. Díky nim může být arašídové máslo součástí zdravé stravy, a to dokonce nejen při nabírání, ale i při hubnutí. Má vysoký podíl bílkovin, vitaminů a minerálů. V první řadě je však plné nenasycených tuků a má opravdu mnoho kalorií. I proto byste ho měli konzumovat s mírou. Tyto tuky jsou sice zdravé, ale stejně se jedná o tuky. Za běžnou porci se považují většinou dvě lžičky denně. Jde zhruba o množství 32 gramů, které má 191 kalorií. V nich se ukrývá uh, přibližně 15 gramů tuku a skoro 9 gramů bílkovin. Pokud vezmeme v úvahu hodnoty udávané na 100 gramů, tak průměrné arašídové máslo se může pochlubit i slušnou porcí vitaminů a minerálů. Konkrétně jde o vitamíny E, B3, B6, hořčík, fosfor, zinek a mangan. Konzumovat takové množství másla za den se však rozhodně nedoporučuje. Kromě nenasycených totiž obsahuje i nasycené tuky. Jejich podíl není sice velký, ale s větším množstvím skonzumovaného másla přirozeně roste i tuk. Nasyceným tukům se většina lidí se zdravým životním stylem snaží vyhnout. Podle VHO by měly tvořit maximálně 10% z celkového energetického příjmu. Jejich zdrojem jsou především živočišné produkty jako uzeniny, ale i tučné mléčné výrobky či másla. VHO doporučuje, abyste jejich denní příjem zachovali na úrovni kolem 22 gramů. Americká srdeční asociace tento údaj ještě zpřísňuje a tvrdí, že byste neměli přijmout více než 13 gramů nasycených tuků denně. Tato doporučení bych však uzavřel s tím, že na potraviny se je třeba dívat s optikou komplexního složení. Přítomnost nasycených tuků totiž ještě nemusí znamenat, že surovina nebo konkrétní pokrm je špatný a nezdravý. V případě arašidového másla tvoří nezdravé tuky jen cca 20% a zdravé 80% složení. Jde tedy o podobný poměr, jako může mít například zdravý prospěšný olivový olej. Konzumace arašídového másla se tak nemusíte obávat ani ze zdravotních důvodů. U všech potravin platí, že je potřeba sahat po kvalitě. Výjimkou tedy není ani arašídové máslo, u kterého platí jedno zlaté pravidlo. Pokud hledáte opravdu kvalitní výrobek, měl by obsahovat co nejméně složek. Arašídové máslo je totiž považováno za minimálně zpracovanou potravinu. Mělo by obsahovat pouze jednu složku, kterou není nic jiného než arašídy tak to vypadá složení opravdu kvalitního 100% arašidového másla. A čím se od něj liší to nekvalitní? No, že na trhu můžete najít opravdu širokou nabídku arašidových másel. Jejich nutričně méně kvalitní verze mohou obsahovat například palmový olej, který je bohatý na nasycené tuky. Výjimkou však nebývá ani přidaný cukr či sůl. Tyto složky negativně mění nutriční hodnoty konkrétního produktu. Jde totiž o látky, které jsou považovány za rizikové pro naše zdraví. Pokud patříte k těm, kteří arašidové máslo ještě neochutnali, jistě vás budou zajímat obecné výhody spojené s jeho konzumací. Vy ostatní se možná dozvíte něco nového, co jste o své oblíbené pochouce ještě neslyšeli. Arašidy jsou spojovány s pozitivním účinkem na kardiovaskulární zdraví. Několik studií naznačuje, že konzumace arašidů a jiných druhů uřechů může působit pozitivně v souvislosti se vznikem kardiovaskulárních chorob. Ty mimochodem bývají jednou z hlavních příčin umrtí. Dalším benefitem je vliv arašídu na snížení cholesterolu. Jedna ze studií ukázala, že arašídy mohou být výborným zdrojem resveratrolu, kyseliny fenolové, flavonoidů a Fitosterolů. Tyto bioaktivní látky spolu se zdravými tuky mohou mít pozitivní vliv na lipidový profil. Pokud k tomu započítáte i komplexní zdravou stravu díky arašídovému máslu, můžete snížit rizikové složky výživy. Jde hlavně o trans nenasycené mastné kyseliny. Ještě pozitivnější efekt na cholesterol získáte tím, že přidáte pohybovou aktivitu. Kromě toho výzkumy ukazují, že konzumace arašídového másla může být prospěšná při snižování rizika vzniku cukrovky druhého typu. Typu. Samozřejmě, opět za předpokladu, že je ve vašem jídelníčku zastoupen v rámci zdravé a vyvážené stravy. Je to díky nenasyceným tukům, které dokáží zlepšit citlivost na inzulín. Syrové arašidy jsou navíc bohaté na antioxidanty, které blokují škodlivé účinky volných radikálů. Studie totiž naznačují, že proces pražení arašídu pomáhá zvýšit obsah antioxidantů až o 22%. Pro srovnání jde o podobné množství, jako mají například jahody. Se zdravou stravou jde ruku v ruce i cvičení, které otevírá další řady benefitů arašídového másla. Jsou dokonce tak zajímavé, že na ně spolehají sportovci po celém světě. Dodává jim totiž energii potřebnou pro jejich výkon. Možná vás to překvapí, ale rašídové máslo dokáže pomoci i s redukcí hmotnosti. I když není nízkokalorické, bez problému ho můžete zařadit do diety. Za tímto benefitem nestojí znovu nic jiného než ořechy. Ty hrály hlavní roli i ve studii, která v průběhu pěti let zaznamenala nižší riziko obezity a nadváhy. Týkalo se účastníků, kteří měli vyšší příjem ořechů, včetně arašídů. Toto máslo vám tak může díky složení arašídu v dietě pomoci s pocitem sitosti. Je to proto, že obsahuje mnoho tuků, bílkovin a vlákniny. Tento fakt byl předmětem výzkumu, kterého se zúčastnily obézní ženy. Ukázalo se, že ženy, kterým bylo k vysokosacharidovým snídaním přidáno arašídové máslo, následně uváděly nižší chuť k jídlu. Odborníci se shodují také na tom, že potréninkový snek obohacený o arašidové máslo vám poskytne zdroj zdravých tuků, bílkovin, a dalších živin. Ty vám následně pomohou s regenerací. Kalorie a bílkoviny z másla navíc pomohou svalům růst a zesílit. Nezapomeňte však na kalorie, které arašidové máslo obsahuje. V závislosti na vašich cílech tak přizpůsobte jeho dávkování podle toho, zda chcete hubnout a nebo nabrat hmotu. Patříte k hladovým sportovcům, kteří těžce trénují. Bohatý kalorický příjem by u vás měl být na denním pořádku. Ten se může klidně vyšplhat i na 3000 Kalorii, s čímž vám arašidové máslo hravě pomůže. O to lepší je fakt, že patří k nejlevnějším zdrojům paliva. Můžete si ho tak vychutnat kdykoliv během dne na různé způsoby. Hodí se také v případě lidí, kteří mají problémy při nabírání hmotnosti. Ti jsou známi jako hard gainers. Pokud patříte mezi ně, a bojujete o každý gram svalu, určitě vám doporučuji naše video o tom, jak zdravě přibrat. Odkaz na něj vás čeká po skončení v rohu obrazovky. Jak již bylo zmíněno, dalším benefitem arašidového másla v souvislosti se sportem jeho obsah bílkovin. Ty pocházejí z kvalitního arašidového zdroje a jsou důležité pro růst a udržení svalu. Samotné arašidové máslo sice není jejich majoritním zdrojem, ale může vám s příjmem bílkovin trochu pomoct. Kromě toho se nestratí ani v různých fitness receptech. Skvěle ochutí například různé celozrné kaše, lívance, palačinky či smoothies. Díky němu tak můžete získat nejen neodolatelnou chuť, ale i další prospěšné živiny. Tak a to je z dnešního dílu Fitness Academy všechno. Věřím, že byl velmi poučný a pomohl vám lépe se zorientovat v tématu oblíbeného a másla. Je dobré, pokud ho budete ve vaší stravě vnímat komplexně, jen tak můžete těžit ze všech jeho zmiňovaných benefitů. Pokud vás všech zajímají i jiná témata ze světa fitness, určitě dejte odběr na kanál GymBeam, díky tomu vám nic neunikne. A než se ještě rozloučíme, tak se s námi v komentářích nezapomeňte. Podělit o to, na jaký způsob si arašidové máslo vychutnáváte nejraději. Nezapomeňte dát odběr a like, a já se na vás těším zase příště. Mějte se.